Celoroční projekt občanského sdružení JUKRA pod názvem Historie pro budoucnost vyvrcholil v sobotu 10. listopadu koncertem pěveckého sboru Bony Pueri. Cílem této aktivity občanského sdružení je hledání osobností Králicka a oživení tradičního řemeslného umění. Dneska je slavnostní ukončení toho našeho projektu, abychom ukázali vlastně tu kulturu tohoto města, aby jsme mohli ukázat, že vlastně tady byli i schopní lidé, jak stran kultury, vědy a různých záležitostí. A skončí to teda slavnostním koncertem s chlapeckým sborem Bony Pueri na hoře Matky Boží v klášteře. A zase tam ještě představíme veškeré osobnosti, které byly spjaty s naším projektem. A následně, že bude potom beseda, kde proběhne diskuze o tom, co nás ještě čeká, protože za tak krátké období, za jaký vlastně fungoval ten náš projekt, tak se nedalo ukázat všechny, nedalo se vyprávět o všech, a hlavně budeme pokračovat i v těch stávajících akcích, výstavách a tak dále. Jsem ráda, že skupina mladých kolem Lukáše Papice se ujala tohoto projektu a myslím si, že je to taková záslužná činnost, aby zvýraznili vůbec tady celý ten kraj. My plánujeme do budoucna pokračovat v tomto projektu. Jsme rádi, že pozvání přijal pan profesor Werner s další přednáškou. Jsme rádi, že přijede i s pokračováním přednášky i pan profesor Musil o dějinách Králicka. Je tady mnoho dalších osobností, které bychom chtěli do budoucna zvýraznit. Začínáme spolupracovat i s velvyslanectvím Německé spolkové republiky, a to ohledně části projektu představení spisovatelky Gudrun Pausewang. No, my jsme byli na překvapení, my jsme nejdříve byli v domově důchodců tady blízko králi, jasně, a tam to bylo už překrásné, protože jsme zjistili, jak úžasně se člověk dokáže postarat o lidi, kteří na sklonku života si to zaslouží, a tady vlastně v klášteře prostě neuvěřitelný plný kostel a hrozně dobře se nám tam zpívalo a krásná akustika, takže dneska máme opravdu krásný den.